Priscilla Elworthy spolupracovala s Nelsonem Mandelou, Petrem Gabrielem, Desmondem Tutu a nebo třeba Richardem Bransonem. Prožila roky ve válkách a krizových oblastech. Pomáhala zastavit násilí v Jihoafrické republice. Byla třikrát nominovaná na Nobelovu cenu míru. S utrpením jménem válka má osobní zkušenosti a vědecky hledá cestu, jak pomoci vymýcení války a nastolení míru. Nakolik to může znít jako utopie, pro svoje aktivity získává stoupence po celém světě. Zjišťuje, jak obrovský vliv na zastavení násilí mají obyčejní lidé v místech krize, ale také obyčejní lidé jako jste vy anebo já v mírových oblastech. Nečekejte žádnou dámu odtrženou od reality, která vlaje v nějakých ezoterických vibracích. Naopak, paní Scylla je žena činu a rozhodných akcí. Válka? To je dobrý biznis. Souhlasíte? Pro některé je to dobrý obchod, ale pro jiné to je velmi špatné. Ale vydělává to peníze mnoha lidem a mnoha zemím. Válka přináší spoustu peněz i jinde, než je na první pohled zřejmé, tedy pro zbrojařské firmy a podobně. Nastává chaos a to je velká příležitost pro každého, kdo chce pracovat skrytě. Třeba drogoví díleři, překupníci, pašeráci lidí, ti, co perou peníze, ti všichni v chaosu vydělávají bohatství. Válka je chaos, mají ho rádi. Přicházíte vy a říkáte, poslouchejte, mír je taky biznis. Myslím, že to je snad úplně poprvé, kdy někdo přichází s obchodním plánem míru. Byla jsem ohromená, že to ještě nikdo neudělal, protože máme business plán snad na všechno. Ale nikdo to ještě neskusil s mírem. A tak přicházím já a říkám, že už víme dost o tom, kolik to stojí, abychom lidem bránili navzájem se zabíjet a tím pádem, když to budeme schopni široce aplikovat, mělo by být možné zbavit se válek. Promiňte, ale já se musím zeptat. Vy si nemyslíte, že vzájemné zabíjení a boj je součástí lidské přirozenosti? Ne, opravdu ne. Myslím, že už taková spousta lidí proměnila svoje životy, svoje nastavení v hlavě, opustila přesvědčení, že lidé jsou přirozeně nepřátelští a všechny ty soupeřivé teorie o lidské přirozenosti. Myslím, že velmi mnoho lidí se už v tomto změnilo a nejen jednotlivci. Ale celé společnosti už se pod údajně přirozenou lidskou nenávist nikdy nepodepíšou. Věřím, že v základu lidé chtějí žít v míru, ale je zde veliký vliv hormonů, kterému říkáme testosteron. My chlapi ho máme, ano. Nejenom muži, ženy také. Toto není genderová záležitost. Je spousta žen, obzvlášť v současnosti, které jsou řízeny testosteronem. Chtějí soutěžit, chtějí být na vrcholu, jsou velmi bojovné, soutěživé. Mám takovou pochopitelně nepřijatelnou maskulinní vizi, kdy sleduji na mnoha ženách, které se dostanou na významná vlivná místa, že se tak nějak proměňují na chlapy. Ano, to je pravda. Ženy převezmou mužský styl přesvědčování ostatních. Je to tak proto, že poslední 3000 let byly v konání dominantní muži. A to je jeden z důvodů, proč jsme i akceptovali, že mír není normální a naopak souboje a války jsou přirozené. Já už teď vím, mám už zkušenosti i z nejvyšších pater zbrojního průmyslu, oblasti nukleárních zbraní až po ty nejnižší zárodky bojů a vím, že takhle to není. V dnešní době už se tak velké množství lidí vážně zabývá mírem. Ještě nedávno si lidé říkali, že mír je vlastně nudný a to tedy mír rozhodně není. Dobře. Na jednu stranu s vámi souhlasím, že je spousta zemí, kde prostě skončila diktatura. To opravdu proběhlo za pár posledních let.
Tedy na jednu stranu se lidé otevírají, přemýšlí o míru, o vzájemném pochopení, učí se dotýkat vlastní duše. Na druhou stranu ale roste individualizace, nikomu nevěřit, všichni kradou, všichni lžou, buď opatrný a buď připravený bojovat. Řekl bych, že v dnešní době se to velice polarizuje. Ano, velice. A do toho přicházíte vy a říkáte, mír je biznis. Pojďme spolupracovat a budovat tento druh biznisu společně, žádná nuda, žádné utrácení peněz, toto je perspektiva, toto je cesta. Myslím, že člověk musí být ve válce, aby plně pochopil, že válka není ničím okouzlující. Když lidé jdou do války, když mašírují a ostatní lidé je zdraví, tak se to některým líbí. Ale když se dostanete do válečné zóny a vidíte, co válka lidem dělá, tak už to nikdy nechcete znovu zažít. Je to jiné než představa. Nikdy už nechcete zažít válku. Když někoho zraníte anebo zabijete, tak ta rána se léčí 3 generace. Nemůžete vyléčit lusknutím prstů zranění, které zažije rodina, společnost. Z občanských válek, z bojů uvnitř jedné země víme, že hořkost, že kruh násilí, jak se tomu říká, se roztáčí stále znovu až do té doby, než jsou lidé schopni čelit zuřivosti a strachu, který válka vytváří. I když přímé násilí už skončilo, tak trosky války jsou tvořeny násilím a touhou po pomstě. Musíte zasáhnout do tohoto kruhu, musíte jej zastavit. Jediná cesta, jak to zastavit, je dovolit lidem, aby otevřeně hovořili o tom, co se jim stalo. Tak, jak jsme to dělali v Jižní Africe. Byla jste v Jižní Africe v 70. letech, že? Ano, byla jsem tam 10 let. Těžká doba. Těžká doba. Bála jste se? O sebe? O svůj život? Ne. Nikdy? Myslím v té době? Často jsem se trochu bála, ale proti tomu, čemu museli čelit ostatní lidé v Jižní Africe, to nebylo nic. Byl tam hlad, i když to vláda popírala. Mým prvním úkolem v Jižní Africe bylo zjistit, kolik lidí hladovělo a vláda se velmi rozhořila, protože oni nechtěli, aby se toto prezentovalo. Tehdy to byla velmi, velmi násilná země. Do dneška to má své dědictví. V mnoha ohledech to je stále velmi násilná země. Zotavení se z mnoha let kruté brutality, kterou umožňovala jejich vláda, to trvá desítky let i staletí. Ale není to jediné ohnisko problému na světě. Teď jsme na rozcestí lidské historie, kde jsme ještě nikdy nebyli. Měli bychom se probudit a věnovat se všem krizím, ze kterých žádná nemůže být vyřešena pomocí zbraní. Nemůžete použít zbraně proti klimatické změně, proti ekonomické propasti nebo proti migraci. Zbraně dnes najednou nejsou k ničemu. Teď máme příležitost být jako lidská rasa trošku chytřejší. Scilla Elworthy se narodila ve Skotsku a vystudovala společenské vědy na Trinity College v Dublinu. Už tehdy začala pracovat v uprchlických táborech ve Francii a v Alžírsku. Po studiích procestovala západní a jižní Afriku. V roce 1993 se stala doktorkou politických věd. O 10 let později, roku 2003, založila organizaci Přímo k míru, Peace Direct, která podporuje lokální mírové aktivisty v krizových oblastech. Od roku 2005 působila jako poradce Petra Gabriela, Desmonda Tutu a Richarda Bransona při založení skupiny vlivných lidí z celého světa, která se pojmenovala Starší, The Elders, kteří připravují lepší rozhodnutí pro budoucnost lidí. Je členkou Světové rady budoucnosti World Future Council a v roce 2012 spoluzaložila komunitu žen ze všech kontinentů s názvem Rostoucí ženy, Rostoucí svět, Rising Women, Rising World. Má tedy konkrétní představy o tom, co bychom měli dělat.
Ve svých vystoupeních říkáte, že bychom neměli sloužit jiným. Jsem si ale jist, že spousta lidí, kteří se budou dívat na toto interview, si řekne fajn, tak jak mám žít svůj život, abych byl nezávislý na svém šéfovi, na dluzích, které musím platit každý měsíc. Ono se to hezky říká, když člověk sedí někde na hotelu, někde před kamerou, ale je nemožné takhle žít. Co na to odpovíte? Řeknu, že to, co musíme udělat, je přijmout odpovědnost. Někde sloužit, něco řídit, to velmi rychle a snadno přeroste v diktaturu. I ve firmě, pokud je odpovědnost špatně užívána, pak zaměstnanci trpí. To, co potřebujeme, jsou lidé, kteří jsou schopni užít moudrost a vědomosti z historie, které jsou dostupné vám i mně. To všechno je zde. Máme dostatek znalostí, filmy, média, televizi, abychom se velice rychle naučili, jak být moudřejšími lidmi. A musíme vzít tuhle příležitost. Pokud to tedy přeložím do praktických kroků, co je možné udělat okamžitě, anebo třeba zítra? Rozumím vám správně, že první krok, jak přijmout odpovědnost za svůj život, znamená nalít si sklenici vody, kávy, čaje, sednout si a začít přemýšlet? Jsem šťastný s tím, co dělám? Vnímám to jako důležité, nápomocné pro mne a pro další lidi? Připadá mi, že to, co dělám, je dobré? Pokud ne, dobře, změním to. A teď, jak to změním? Tedy, co chci udělat, abych cítil tyto věci? Tedy byl šťastný, vnímal sebe, spolupracoval na vytváření světa. Chápu to správně? Ano, jen bych přidala ještě jeden krok na začátek, a to podívat se do svého nitra. Protože většina z nás nemá dostatečné znalosti sama o sobě. Neumíme. Nevnímáme, co přesně děláme po většinu našeho konání. Tím pádem často nevnímáme, když ublížíme. Když zneužijeme jiného člověka, možná i neumyslně. Myslím si, ne. Já už vím, že nejefektivnější cesta, jak přidat sílu sami sobě, je znát sami sebe. Víte, co mám na mysli? Ano, ano, já vám rozumím. Ale ještě jste chtěla něco dodat. Teď už déle než 50 let potkávám lidi, kteří vytvářejí války a lidi, kteří dokáží zastavovat války. A lidé, kteří jsou skutečně dobří v zastavování válek, jako byl Mandela, řeknu vám, jak to dělal. To jsou lidé, kteří se naučili znát sebe sama velice dobře skrz každodenní okamžiky klidu. Třeba když jedeme vlakem do práce, zeptám se, jak je to se mnou? Je to, jako by nad vámi byla helikoptéra, pozorující, co děláte. Víte, kde jsem se toto naučil? Na polárních expedicích. Výborně. A může to udělat kdokoliv, chce to jen maličko tréninku, který můžete dělat třeba v autobusu. Nemusíte jít na severní pol. Každodenní běhání. To je parádní trénink tohoto vnímání. Přesně. Jde to dělat při vaření. Při mytí nádobí. Je důležité nechat duši, aby se to všechno dělo samo. Neposlouchat muziku, nečíst knihu, pouze to nechat plynout. Nechat promluvit vnitřní hlas, vnitřní moudrost. Když tomu budete pozorně naslouchat, vždycky to je o porozumění. Nikdy to není násilné. Není to vždycky pozitivní, ale vždy je to moudré. Toto je ono? To je ta část osobnosti, která je společná všem zastavovatelům válek? Ano. Ti všichni jsou v tomto dobří. Velmi efektivní, prostě všichni to umí. A teď k Mandelovi. 27 let byl ve vězení a během celé té doby on využil ten čas, aby se učil, jak zvládnout brutalitu svých bachařů bez boje, protože to pochopitelně nemohl. Kdyby začal bojovat, zabili by ho. On tedy vybudoval cesty, jak dát brutalitě odlišnou reakci.
Odpověď. Byl synem krále, takže měl dosti důstojnosti. Takže například... Jak o tom mluvíte, tak mi to přimělo lépe si sednout. Když jeho a ostatní vězně přivezli na Robinův ostrov, bezprostředně poté, co byl odsouzen na doživotí, pak ve chvíli, kdy vystupovali z lodi, sešli se bachaři z Šamboky, to jsou takové dlouhé kožené biče, a začali s nimi práskat, s těmi biči, a křičeli, utíkejte do svých cel. A Mandela pomalu přešel před všechny ostatní muže a vydal se směrem k celám. Kráčel pomalu, soustavně, ale neutíkal. A s tím nemohli nic udělat. Ten muž byl pevný. Když jsem se s ním poprvé setkala, protože jsem s ním a s dalšími pracovala na sestavení skupiny Elders, starší, pamatuji, jak poprvé vstoupil do místnosti a sednul si. To už mu bylo 89 let. Sedl si a začal hovořit. Neměl nějak pěkný hlas, takový chraplavý, nemluvil nějak teatrálně, nedělal velká gesta. Ale já měla husí kůži. O 35 minut později jsem stále měla husí kůži. Co to je? Říkala jsem si, normálně to po minutě přejde. Co to je? A trvalo mi to docela dlouho, než mi došlo, že co vnímám celým tělem, je obrovská energie jeho osobní integrity. Po všech těch letech utrpení, kdy mohl být víc a víc ovládaný zuřivostí, v sobě namísto toho vyvinul takovou moudrost a takovou integritu, že když vyšel z vězení, nikdo mu už neublížil. A byl připraven vyjednávat s jednou z nejbrutálnějších vlád, jaká kdy byla. Je tedy Nelson Mandela jeden z vašich učitelů? Samozřejmě. Jeden ze zdrojů energie, kde hledáte sílu na odpovědi ke složitým otázkám? Ano. Ano, protože on byl moudrý v tom, co dělal. Řeknu vám jeden příklad, protože jste se mě ptal na vytváření míru. Takže když vyšel z vězení, tak věděl. Bylo zrovna takové období nejistot před volbami, před rovnoprávností černých a bílých. A on věděl, že se musí vytvořit systém, který zarazí násilí, než to všechno proběhne. Takže vytvořil mírové úřady, komise, národní, regionální, městský až vesnický, a lidé do těchto úřadů byli vybíráni podle toho, jak si jich ostatní váží, ne podle toho, jak ostré mají lokty. Vybíral sportovní osobnosti, zpěváky, vedoucí ženských organizací, lidí z církví. Vzal je do těchto výborů a jejich úkolem pak bylo vytvořit mírový plán pro jejich oblast. Proto když lidé začali bojovat třeba na kraji Kapského města, byli okamžitě na místě. Lidé dávali druhým na krk pneumatiky, polili benzínem a zapálili. A do této hrůzy vstoupily ženy. A takhle přišli mezi ně v jedné ruce. Měli dlouhou hůl a řekli, přestaňte. Jděte domů. Vaše matka by se za vás styděla. A toto zastavilo to násilí. Oni použili mnoho věcí jako tato, které jsou jednoduché, ale zastavili násilí. Oproti této nadějné informaci je tady druhý moment, na který se vás chci zeptat a který jste zmínila. Teď jsme tedy na rozcestí, které míří do budoucnosti anebo do konce. Opravdu si myslíte, že teď je to tak moc vyhrocené? Ano, myslím si to. Když se podíváte na tempo, jakým probíhá klimatická změna, léto, nevím, jestli se proměňuje tak moc i v České republice. Ano, ta změna je z roku na rok větší. Stále se otepluje a my neděláme nezbytné kroky. Pro mne to je... Einstein to řekl. Nemůžete vyřešit problém z vědomí, které jej vytvořilo.
Pořád se to nějak skládá z malých kousků, ale to, co my teď potřebujeme, aby se stalo v lidském vědomí s humanitou, to není malá změna, ale velký skok. Zásadní skok, změna vnímání. Skutečně se probudit. Víte, osobně se bojím, že toto je slabé místo celé této teorie. Ne vaší teorie, ale celé té globální představy. Jak bych to řekl? Když jsme pro tento pořad natáčeli rozhovor na Velikonočním ostrově, řekl nám starosta Hangarowa, víte, my jsme tady vyzkoušeli všechny mechanismy soužití. Dokonce jsme se i navzájem jedli. Ale teď už bezpečně víme, že nejlepší je spolupráce. Ale toto je možné rozeznat na Rapa Nui, na malém ostrově. Ale jsme my jako lidstvo dostatečně moudří, abychom to rozeznali v globálním měřítku? To je velice dobrá otázka. Když se dnes podíváte na mezinárodní politickou scénu a vidíte ten nedostatek inteligence třeba v Bílém domě. No, každý asi bude mít svůj konkrétní příklad. Ano, třeba Severní Korea. Však víte, je to teď velmi, velmi nebezpečné, bez diskuze. Nicméně, často je potřeba opravdu nebezpečného období, abychom prorazili výš. Nevím, jestli to bude fungovat. Nevím, jestli je probuzený dostatečně velký počet lidí, jak jste popisoval třeba během vašich polárních expedic. Neznám odpověď. Můžu jenom říct, že já jsem mnohem šťastnější, když pracuji na tomto, než kdybych byla třeba generální ředitelkou nějaké velké korporace, což by se snadno mohlo stát. Carl Gustav Jung hovořil v jednom z předválečném rozhovoru o tom, že úplně cítí, jak se každý otevírá, že teď vzniká prostor, aby přišla silná osobnost. A nastoupil Hitler. A já jsem na jednu stranu šťastný, že situace je velice podobná, ale obávám se, kdo nastoupí. To bude ten, kdo rozhodne, kam se vydáme dál z rozcestí, na kterém stojíme teď. Když bude silný vůdce, který řekne tak, pojďme dál ničit, takže se za ním všichni vydají. Je to možné celkem snadno. Ale celé to záleží na tom, jak mnoho z nás bude těch, kdo pozná, že je potřeba něco změnit, ale neudělá nic. To je přesně situace, kdy spousta mladých lidí za mnou přichází a říkají mi, je to strašné, dnešní svět je tak děsivý a já nevím, co mám dělat. A tito mladí lidé jsou připraveni jednat. Potřebují vedení, potřebují znalosti, jak lze udělat změnu. Jak každý člověk, každá rodina, i tady v České republice, rozhodují o tom, jaká bude budoucnost. Nemusíme sedět a sledovat, co udělá vláda a stěžovat si. My můžeme proměnit naši lokalitu a když to bude fungovat, můžeme udělat změnu na vyšší úrovni a opět dál. Scilla Elworthy zpracovala knihu, která již postupně vychází v mnoha jazycích po celém světě. Vyšla i v češtině. Jmenuje se Mír jako podnikatelský plán. V této knize staví proti sobě čísla, kolik stojí válka a kolik stojí nastolení míru. Jak vypadá biznis ve válce a jak v míru. Jestli je něco charakteristické pro život a dílo této dámy, pak je to fakt, že už od studentských let do současnosti, snad každou minutu svého života, věnovala a věnuje tomu, aby pomáhala vytvářet mír v krizových oblastech. Aby pochopila, proč lidé válčí. A aby nás všechny přesvědčila o tom, že svět bez válek je možný. Jejím pohledem lze války vymítit podobně jako otroctví a některé choroby. Jde jen o posun v našich hlavách a o správnou organizaci. Když bych to dohnal do krajnosti, myslíte, že je to tak, že existuje jen velice málo lidí, kteří jsou opravdu zlí? Že většina lidí se prostě chová tak, jak si myslí, že nejlepší je konat teď. Oni se tedy rozhodnou, dobře, teď tedy budu bojovat. A tak začnou bitvu, zahájí válku. Přitom ale nemají zlé kořeny. Nevím, jestli jsou někde nějací lidé se skutečně zlými kořeny. Myslím,
že lidé, kteří se ale jeví jako zlí, těm někdo moc ublížil, když byli dětmi, a že se proto stali velmi krutí. Velmi krutí a velmi násilní. Ale když začneme vyšetřovat, co se děje ve vězeních, když začneme naslouchat těm, kteří zabili, kteří ublížili dětem, zneužili je, víte, tak zjistíte, že hluboce pod tím vším je neuvěřitelně zraněná lidská bytost. Máte jednoho manžela po celý život. Je to pravda? Byla jsem jen jednou vdaná, ale můj manžel zemřel. Ano. Potom jsem zahájila druhý dlouhodobý vztah. Takže věříte v lásku, dokážete ji budovat i v osobním životě. O ano. Máte děti, máte vnoučata, takže věříte i v budoucnost. Určitě. Pojďme tedy ukončit naše povídání tím, že bych vás poprosil o 3 jednoduché rady, doporučení, co dělat právě teď. Myslím, že mezi našimi diváky mohou být lidé, kteří teď začali o všem přemýšlet a říkají si, to je divné, to je podivné, ale zkusme to, dám tomu 1 minutu. Třeba se na nás dívají od začátku až do teď a začínají si říkat, tak dobře, možná, že můžu zkusit něco změnit. Měla byste nějaké základní rady, kroky, 1, 2, 3? Kdyby to byl mladý člověk, který by přišel ustaraný, zeptala bych se, co ti zlomilo srdce? A on by třeba řekl, moc mě rozčilují uprchlíci, anebo zlobí mne a je mi smutno kvůli opuštěným dětem. Dobře, takže nejprve, co ti láme srdce? Protože tam je tvoje energie. Moje druhá otázka pak je, co umíš? Umíš sociální sítě, umíš získávat peníze, pracuješ dobře v týmu a podobně. A oni mi řeknou, co to je. Pak řeknu, OK, dej své dovednosti k tomu, co ti láme srdce. Pak se stane, že najednou vytvoříš skupinu přátel a začneš své hnutí. Čeká tě překvapení. Během 1 roku nebo 1,5 roku, namísto pocitu bezmoci a zklamání, jak je svět hrozný, budeš mít spoustu energie a budeš cítit pohyb kupředu během práce na svém dílu změny světa. To bych řekla mladým lidem. Lidem, kteří mají malé děti, bych řekla, vy jste tak zodpovědní za to, že ukážete svým dětem spravedlnost, férovost a lásku. Jestli dokážete vychovat své dítě tak, aby vědělo, co je to být milován, bude to váš velký příspěvek k budování dobrého světa. To není snadné. Každý to ví, že není snadné být rodičem nebo nevlastním rodičem, dokonce ani prarodičem. Ale toto je naše práce. Úkol pro každého z nás je věnovat 10 minut anebo třeba 30 minut denně, když třeba běháte, zahrádkaříte, anebo se procházíte přírodou, obrátit se do sebe a zeptat se, co je moje vnitřní moudrost? Řekni mi to dnes. A on se ozve, náš vnitřní průvodce. Většina lidí je hluchých, vůči svému vnitřnímu průvodci. Nedokáže je slyšet. Proto je dobré udělat z toho malý každodenní rituál naslouchání vnitřního hlasu, naší moudrosti, a on nás provede. Díky moc za tento rozhovor. Díky za setkání. Děkuji. Spoustu jsem se toho naučila z vašich otázek, když jsem se na ně snažila co nejlépe odpovědět. Díky moc.